Tak čus lidi, já vás vítám u hry GTA San Andreas Multiplayer, hraju na velké pařbě, no, chci vám to tady ukázat, jako hodně fanoušků už ten server zná, takže se dívá určitě na videa. Chtěl bych docela dost i lajků, komentů, tak please. Hlavně ty komenty, ty lajky, nevím, si vypnu rádio. Pojedem zkusím někoho zabít. No, tady to Edu. Tady to je nějaká lampka asi, nevím. No, nesmrtka, kašlem na to. Jedem dál. Tak NUM 6 se tady opravuje. Jak vidíte, tak jsem teďka v mínusu, stojí vás to 100. Z toho si nic nedělejte. Tak já jdu zkusit. Nevím, ještě někoho zkusím zabít. A pak vám třeba ukážu drifty. Pak třeba ostrov. Tady asi nikdo nebude. Jsem viděl, že docela pěkný auto. Na mafia, na gangstra. Dobrý. Ale to rád si vypnu. Hlavně se vám jako omlouvám za ty lagy. Všechny, co mám, jako které se to docela i seká dost. No, tak já vám jdu. Hele, tam na někdo je. No tak. Jeď už. Joha. Tak to tak nestřelím. No, hlavně se tady na tom serveru dávajte bacha na cheatery, jich tady docela jako dost. No, tak já si vezmu tady tohleto. Bacha! Hunter! Ty vole. Provokování mě baví. Hlavně jestli mě dokáže sestřelit. Jo, tak já si to opravím, protože bych to nepřežil, bouflo by to, jak už jsem vám říkal, jak to dělám 6. Tohle je docela dobrý server. Pod video vám dám iPinu. Ty vole, co to bylo? Hej, to auto chce, dej mi ho na vol. Díky. Ty vole, on už tady není, co se stalo? No, tak jenom. Za pěkný autíčko. Pár ušetřených peněz. Já vám ukážu ty drifty na drift spolu. No, tady dáme si drifty. No tak to se omlouvám, to se mi vůbec nepovedlo. No ty lagy, na to kašlu.
S lagama se to Hey, nedá. we've had so much swinging. Remember, don't swing at your wife, swing with your wife. It's a lot more fun. Třeba troje. Určitě si říkáte, jenom takový cheaty, třeba speed hack, já bych rychlejš, ale nechci cheatovat, no. A hackovat. Tak tady, myslím, že tady je díl. Tam pojedu podívat. Nevím to teda jistě, ale já myslím, že no, nečumím na jízdu a už co se stane. Na tom písku to strašně klouže, doufám, že se tam dal hydraulik. Jo, dal, super. Jo, je to tam líbí. A teďka kudy. To skočím. A ještě jsem vám zapomněl říct, když třeba prostě ležíte takhle na střeše, tak stačí dát na ní 4 a obrátíte se. Nebo když ji mačkáte, tak jdete trochu do vzduchu. A bacha, hodně lidí si myslí, jako, že hackujete, jo. Tak na to hodně bacha. No, tak já si vezmu. A tady to bude nejlepší na motorku. Když dáte lomeno Carmenu, tak vám vyjede seznam, co chcete, já si vezmu něco tady vám zase vyjede seznam, jakou motorku chcete, tak já si vezmu třeba tuhle. No a myslím, že tady třeba ten dům, to se mi tady docela líbí. Jsem tady docela dost, často tam dole na serveru, ale strašně se mi to laguje. Tak já už to asi ukončím. Tak tady to bylo jenom taková ukázka, prostě pod video vám dám tu iPad. Tak čus. Já končím.